dojeli právě. Jsme moc daleko nedojeli. Bylo to velmi nepříjemné. Právě jde odtahovka. No, máme na sobě tyto krásné vesty, takže náš outfit první. Update je tady. Jak můžete vidět, moc daleko jsme nedojeli. A vracíme se zpátky do hometownu, kde na nás čeká teda výměna autíčka a pak budeme pokračovat. Bohužel to úplně nedopadlo podle našich představ. Každopádně mohlo to dopadnout hůř. Jsme asi 30 kiláků od Hustopeč, takže kousek za rakouskými hranicemi, takže jdeme zpátky a tam vyměníme káru a jdeme směr Slovinsko. Kam nevím, jestli dneska dojedeme vůbec. Ale to radši neříkej ještě. Ale... Pípek. Jo. Počkat, tam je naše odtahovka, ale proč jde kurva na druhou stranu? Jela někam do prdele. Ano. A my teprve... vyjíždíme skoro dál. Právě jsou... Auto naše divný dělá, vole, divný zvuky. To je naše auto, no. Neba. Je 2:30 a jsme u Klagenfurtu. Jdu chcát. Jdem pro párek a spát. Tady. Já bych to parknul tam potom někam. Jasně. Mezi ty kamiony. Tak jo, právě večeříme. Vynikající salátek od mámy. Jsme tady na nějakém restplacu. A toto je náš dnešní pokojíček. Laděná to věc. To je to moc útolný. Klimušku to má. Všechno, ty vole, všechno. Situace je taková, že nám po cestě chcíplo auto. Takže jsme se museli vrátit zpět do Česka, kde nám teda auto vyměnili. Díky nejlepšímu pojišťováku Dominikovi Káňovi. Shoutout. Yeah. A dostali jsme teda toto. Taková spotřební pičovina to je, ale dá se v tom spát, takže to je pohodička. Jo, ne. Ty jsem chtěl ochránit před tamtou lampou. No povedlo se. Dobře. Běž spát, jo? Máš nějak moc energie. Tak dobrou. Dobrou noc, křemílku. Dobrou noc. Tam přichází. Borinka šla na šelce si udělat vlasy. A byla tam asi, nevím, hodinu. 20 Minimál. Asi házela i bobásek nějaký. Dobrý, sushi, sexy. Pěkný. My jsme teda po snídani. Lásko, co děláš? No? Tak to ve. Jsme po snídani, po hygieně a no ty ne. Jo, náš ne, jo. Měl by si jít vyčistit zuby. To si až tam, já tady nebudu s kamioňákama čistit zuby, ty vole. Jaký byly ty sprchy? No. A měla papuče nějaké přezuvky. Ty tam chodila bosky, ty piči. Ne, já jsem tam nechodila bosky. A jako v té sprše? No. Jsem byla bosky. Lásko, natáčíš mě nebo ten sloup, ty vole? Ne, já jsem tam byla v ubrouscích. Ty krávo, lásko, tak to je nechutné, vole. Ty si ver, však máš přizuvky, ne? Ver, já už tohle nebudu podstupovat. To bylo dneska a finito. Finito do Italiano, normální sprcha. A víš, že dneska nebudeme v Italiano, dneska klidně můžeme přespat ještě tady. V autě? V Bledu. Tak jo. Ciao. See you on another updater. Jsme si zašli na snídu na šelku, ale musíme říct,
Ty tam mají docela dobrý věci. Panini, tady nějaký kruh. Cirkl. To bude moc zdravé. To bude zdravé. Sladké pečívko, pistáciový croissant. No, tak dobrou chuť. Jsme momentálně ve vesnici Radovlíca, nebo jak se tomu říká. Myslím, že Vyholmivajce to říká. Před chvilkou jsme byli v Bledu, ale prostě strašně moc turistů, i když je off-season, což 5 eur za hodinu. Teď si představte, že tady budeme 4 hodiny. Ani hovno. Tady s Jonasem Se málem rozešli. No, je to v takové mírné hádce, ale snad to dopadne dobře. Prostě, abych to řekl na pravou míru, vysíráme se extrémním způsobem. Ale my to zvládneme, viď? Nevím, říkám Jonaze, že je ze mě zoufalej. To říkám, no. Že to je také... Ne. Tak pojďte s námi. Teďka... Jdeme teďko do té středověké části toho města. Dávám update, ok? Vy jste tady taky. Guten Tag. Guten Tag. Vítejte ve městě v historické části Radlice. Nebo Vyholmivajce. Guten Führer Achtung Buchtung. Eine Leine Kokaine. Pojďte s námi, řekni. Pojďte s námi. To hnedka nařezat tak, jak se to řežu v Brně, vole. Nepolité na picíne. Jsme v našem prvním obědku a jdeme odpočívat. Koukat na Love Island. Chybí nám 2 díly. Dobrý večer, Jony. Dobré ráno, viď? Skoro, nebo jakoby, jenom jsme spali trošku odpoledne. Každopádně jsem vám chtěl říct, podívat. Máme skvělou koupelnu. Takhle by to stačilo, kdyby to bylo doma. Jdem se podívat. Malý, čistý, ty vole. Mramor tam je. Praktický, vole. Hezká koupelnička, je to pravda. Hospodu, ty vole, nejde čej, celkem v pohodě pivo. Máme takový výhled. Tady jsem s touhle mojí holčičkou. Mojí holčičkou, ahoj, dobrý den. Potřebovali jsme se trošku uvolnit. Jony začal na Zrska. Já řídím, konečně mám to štěstí. Natalie konečně řídí, konečně nemusím řídit celou dobu já. A tak no. Takže si můžeme koupit domů nějakou pizzu. Domů? No. Jakože třeba jenom pro jednu pizzu. A na 2 způsoby. To se najde. Víš, že na to bude koukat tvoje mamka? Nebude, to tam nedám. To tam dáš. To dáš na Hero Hero. Tak, právě jsme si vyzvedli snídanku tady v pekárna Slaščíčarna. Dneska prší. Tak, dnešní snídaňka máme neděli ráno. Tady máme brutálně nadupanou nějakou vanilkovou rolku. Pak máme burek, pizza burek a koblížek. Vypadala pekárna, že je velmi oblíbená, takže jdem na to. Dáme vědět. Give me that shit.
To gurmánský zážitek, musím říct. Máme burek masový a pizza burek. Ty vole. Jako, nečekal jsem to, to je něco jinýho. Úplně jiný listový těsto, ty vole, než prostě vole u nás. Jsme zrovna jedli takhle v Makedonii. A hrozně nám tam chutnalo, každý den na snídaní, paní nám tam udělala. Mají tady asi lepší stramy s listama. A já teďka jdu na tady tuhletu vanilkovou nabouchanou kapsu. Dobrou chuť. To je tohle přihodit. Viděli to svoje kapučíno.